Do Železné Rudy přijíždí každoročně tisíce turistů z domova i těch ze světa. Táhne je sem pěší turistika, lyžování i cyklistické stezky. Jezdí sem ale i školáci na ozdravné pobyty a právě pro ně tu připravila rodina Strnadových společně s městským úřadem pohádkovou stezku. Šumavská příroda je pro mnohé zásobárnou energie. Takového člověka pak od dobíjecí procházky neodradí ani mlha, zamračené nebe a vlezlý chlad. Platí to pro malé i velké. Pohádková stezka v Železné Rudě si tak na nedostatek návštěvníků nestěžuje ani teď. Začínáme tuláčkem, protože tuláčkové se toulali. Třeba u potoka jsou potom vodníci fialové. Tady stojíme u rohanské soušky a postupujeme až, k Lipenskému rybáři, třeba přes Šišouna, přes Vílu Šumavy a poslední zastavení je u skřítka Pivničky. Stezka začíná u železnorudského zámečku, vede okolo kostelíka, přes les a končí posledním 10. zastavením u horského hotelu Grádl. Půlhodinový špacír světem skřítků a pověstí. Mecháž je můj nejoblíbenější, ale děti mají nejradši Šišouna, protože to je šprýmař, který žije v těch nejvyšších korunách šumavských smrků, jedlí a borovic. A on na rozdíl od nás lidí má převrácený rytmus života, takže on je vedne, jak se říká, v pelíšku. Říkáme, že v lese se chováme vždycky tak, abychom neprobudili Šišouna, že on, když se pak probudí, tak hází po těch nezbednících s oblibou šišky. V lese stezka kopíruje koryto Grádelského potoka. Jeho voda je tak ledová, že i vodníci v ní ztrácejí zelenou barvu. Podle nového odstínu dostali také jméno fialové. Na skřítky se děti můžou těšit i v hotelu Grádl. Na počest původního majitele a sládka v jedné osobě tady otevřeli pivovarské muzeum a strašidláckou knajpu. Máme tady i věci ze starých hospod. Tady před vámi je stáčečka, kde se pivo z takovýchto krásných dubových sudů stáčelo do takovýchto nádherných starých lahví. A hlavně máme tady celou sérii starých fotografií místního pivovaru, kde byl sládkem dlouhá léta tatínek známého herce Pavla Nového. Původní měšťanský pivovar v Železné Rudě vařil už od roku 1787, tedy o 55 let dřív než v Plzni. Provoz tu skončil před 640 roky. Loni se tradici podařilo obnovit. Pro nás je obnova pivovaru velkou podstou. Jsme rádi, že jsme mohli tady obnovit vaření piva. V Železné Rudě bylo tradiční vařit pivo a pivovar železnorudský byl vyhlášen, což jsme se dozvěděli od starou sídlíků a od zaměstnanců bývalého pivovaru. A že se daří, dokládají ocenění. K trojici piv se letos přidala novinka, medová 13. Jmenuje se pašerák, nejspíš proto, že už za dávných dob se to nejlepší zboží nosilo přes hranici na černo. Takže na vaše zdraví.